se jmenuje? Jerry. Kenny. Jerry. Nazdar, kámo. No co? Je hodnej, je agresivní, nebo je vystrašený? Já se klidně cvaknu a vylezu tam za ním, jestli to víš, že půjdu dýřkama, když se mu vyspou. Nebo jestli mě chytíš za opasek třeba. Ne, neboj se. Jerry. Hodně. Maličko musíme stejně vzít. Ještě pojď s náma dolů. Ty bambulo. No jo, prosím. Prosím, toho já řešit nevím.